Ahoj, děti! Strana nadepsaná H3 je zakončena pátým cvičením, které také zvládáte samostatně. Prosím přerušit video, vypracovat, vrátit se a potom si řešení porovnáme pomocí interaktivního cvičení. Dejte se do práce! Výborně, máte hotovo. Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti a napiš svislé čáry. Sliboval jsem kontrolu pomocí interaktivního cvičení, takže prosím, řekněte mi slovo, které jste oddělili svislou čárou jako první. Kuchař K, U, H a Ž. Odskočí. Výborně. Další? Dobře, L, E, K, AŠ. Další. S, O, H, AŠ. Další. Kdo? Jo. P, E, K, AŠ. A poslední. Učitel. Dobře. Kuchař, lékař, sochař, pekař, učitel. Takže ještě jednou to udělám pomocí těch svislých čar. Kuchař, lékař, sochař, pekař, učitel. A porovnám ještě s řešením. Tak tohle by bylo moc veliké. Takhle, dám si to nad sebe. Kuchař, lékař, sochař, pekař, učitel. Výborně. A ještě otázka. Co mají tato slova společného? Kuchař, lékař, sochař, pekař, učitel. Výborně. Tam to slyším. Ano, jsou to názvy povolání nebo zaměstnání. Ano, povolání. Dobře. Znáte ještě nějaká další? O tom se můžete pobavit. A ještě mám jednu otázku. Čím byste chtěli být vy? Hm? Můžete se o tom pobavit s vyučujícím, anebo s rodičím?